Tak zdravím vás u našeho třetího vlogu odsaď z rumunské chytily. Dneska jsme dopoledne ještě pospávali a vydali jsme se na kurtáž odpoledne, protože jsme vlastně ještě dospávali včerejší noc, protože u nás na hotelu se konala nějaká rumunská svatba a ještě v jednu ráno celý hotel duněl rumunskýma lidovkama, takže jsme se moc nevyspali. Ale hráli jsme až odpoledne oba dva s Tondou, takže naštěstí jsme to dospali pak dopoledne. Tak vlastně na kurty jsme se dostali až na půl druhou. Vlastně jsme tam stejně čekali dál, takže my jsme tam objevili takovou halu, kde je takový hřiště, je tam na basketbal, na fotbal, takže jsme chvíli házeli na koš s klukama, pak jsme zase hráli chvíli fotbal, kdo trefí první břevno, a pak jsme dávali i školku v tom. Takže nějaká aktivita tam byla aspoň. A pak jsme vlastně čekali na Honzu Mertla, který vlastně přiletěl a přijel za náma pak. Jirkovi se už konečně blížil zápas, takže ten se rozsvičoval a já jsem šel vlastně s Honzou Mertlem hrát ještě. My jsme hráli na tréninkovém kurtě, který byl teda jako úplně katastrofální, to bylo prostě... Tam se dalo hrát jenom z místa, tam se nesměl udělat krok, protože každý krok byl vokotník a vlastně každý co dva údery prostě skákali úplně do háje, takže jsme se furt tomu jenom smáli a různě jsme se to natáčeli a tak, takže záběr máme i pro vás. Já jsem se vlastně na kurt dostal okolo 4. hodiny. Ten kurt byl už takovej dost zničený po těch 5-4 rundách, co byly přede mnou. Dneska mi to popravdě řečeno moc nešlo. Vůbec jsem se nějak nedostával na returnu do hry. Vlastně hned v prvním gameu jsem si prohrál servis a pak už jsme si celý první set drželi podání. No a druhý set jsem si pak ze stavu 2-2 prohrál servis a pak už to byl spíš takový odchod. No. Na returnu jsem se nedostal k ani jednomu breakballu, takže dneska velká bída a jsem z toho takovej hořkej trošku. Protože nevíme, jestli se dostaneme do debla zase, ale doufáme, že jo, ale vidina týdne tady v Rumunsku bez tenis, bez hraní, vlastně když už jsem vypadl, tak to je super. Po Jirkovo zápase vlastně, který bohužel nezvládnul, jsem šel hrát já. Šel jsem hrát s 2000. Vlastně ze začátku to bylo v pohodě, i ten celkem první set, jenže jako ten kluk byl prostě takový 2000 mladý, hrozně drzej a hrál jenom kopce. Ve druhém setu se hrozně ohráli míče a prostě to začalo strašně kopcovat, což mi vůbec nevyhovovalo, protože se začalo stmívat a světlo tam bylo fakt šílený na tom kurtě, jedna strana stín, druhá strana prostě zapadalo sluníčko už, takže tam byly pár takových malinkých stromů, hrozný stíny, takže bylo špatně vidět, Fred hrál prostě jenom kopce, takže už jsem z toho byl i nervní, vzadu na kurtě byly strašné díry, kde to bylo fakt vokotník. Já už jsem chtěl přerušovat, protože jsem měl 1-4 v tom druhém setu, několik nevýhod na 1-5, nějak jsem to dal na 3-4, když jsem tam měl další nevýhody. Vesměs pak na 5-4 a už bylo fakt jako hodně špatně vidět. Ten kluk podržel servis 5-5, já jsem si prohrál servis a už jsem byl fakt jako naštvaný, že budu muset dát třetí set, že to nedohrajem dneska. Nakonec naštěstí jsem nějak ho breaknul a vyhrál jsem tiebreak 7-0, kde jako jsem docela zahrál dobře a ten kluk už byl takový odevzdaný. Zápas jako katastrofální, no, ale jsem rád, že jsem vyhrál. Já jsem postoupil dál do finále kvaldy, kde se porvu o tu hlavní, tak jsem zítra vyhrál. No a kromě nás s Tondou tady v kvalifikaci startuje ještě Novozélanďan Alex Hunt. To je taková velká rarita, je to teda velký frajer, protože mu končí levá ruka vlastně 10 cm pod ramenem a pak už má zbytek má umělou ruku vlastně. Ale frajer s tím normálně hraje. Má dokonce ATP bod. Vlastně vedle mě hrál ten handicapovaný hráč. To smekáme před ním, protože to je fakt jako borec. Další zajímavost byla, že před ním hrál takový řecký Tarzan, mu tady přezdíváme. To je prostě urostlej dvoumetrový kluk namakaný, který mu je prostě 16 let.
Honza Mertl, když jsem se optal, kolik myslí, že mu je, tak řekl asi 30. Jo, takže jako, to je docela hustý. Přijel vlastně s rodinkou, jeho rodinka obsahuje vlastně 4 sourozence má, takže 5 sourozenců je a rodiče. Ale myslím, že prohrál, no. Tak já bych se už rozloučil s tímhle svým vlogem. Určitě budou další vlogy a s dalším vlogem nashledanou a doufám, že zítra budou lepší míče než dneska.